Dobrý den, jsou tu polední televizní noviny s datem 14. ledna a Petra Svoboda. Vítejte u nich. Vznikající vláda přišla o jednoho ze svých členů. Kandidát na ministra práce a sociálních věcí Petr Krčál se z rodinných důvodů vzdal nominace. Pořádné horko bylo včera večer zastupitelům Rumburku na mimořádném jednání. Obyvatelé města zcela zaplnili sál v očekávání, že zastupitelé odvolají z funkcí dva nejvyšší představitele města, starostu Jaroslava Trégra, obviněného z dotačního podvodu, a místostarostu Darka Švába, který je v současnosti kvůli obvinění z vydírání ve vazbě. Nestalo se tak a lidé opouštěli sál velmi rozhořčeni. Policisté od rána zasahují na několika místech Moravy. Rozsáhlá akce s názvem Cela souvisí s loňským odhalením zhruba milionu litrů nezdaněného lihu. Policisté, kteří se zabývají případem zmizelé Madeleine McKennové, se chystají zatknout první podezřelé. Jde o tři muže, údajně zloděje, kteří žili v portugalském Algarve. Právě z tamního hotelu se Madeleine už v roce 2007 ztratila. Za loňskou vraždu barmanky v Jiříkově na Děčínsku stráví 25-letý Lukáš Sivák 19 let ve vězení. Dnes o tom rozhodl odvolací pražský vrchní soud, který potvrdil verdikt Ústeckého krajského soudu. Prezident Miloš Zeman je na oficiální návštěvě Karlovarského kraje. Kriminalisté obvinili dva lékaře z Ostravy za předepisování falešných receptů a také lékárnici, která jim v tom pomáhala.